Pane inženýre, já budu upřímný. Já zatím nevím. Moč máte v pořádku, v krvi taky nic není a rentgen je taky negativní. Jak vypadá tlak? V pořádku. Ale ty teploty už mám přes 3 měsíce. Podívejte se, říkal jste, že jste přechodil chřipku. To mohou nastat nejrůznější komplikace. Podívejte se, já bych zatím počkal. Buď to přejde, nebo se nám to nějak vybarví. Ale já potřebuji do práce. Pokud se na to cítíte, já vám bránit nebudu.